Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ladislav Zibura. Pan Ladislav Zibura u nás taky před lety byl, protože on je spisovatel, cestovatel, chodec. Tak. Ale když jste u nás byl před 5 lety nebo kdy? Jo, pardon, to bylo zakončené otazníkem. Před 8 lety už to je. To je před 8. Vy jste měl takový pohled, že jsem si říkal, já ho nebudu rušit. Já jsem přemýšlel nad tím, že pro vás mám darek a zapomněl jsem vám ho dát a bál jsem se, abych na to nezapomněl. Ne, to já jsem se taky bál, no. Všechno nejlepší. A... Ježišmarja, to jsou botky, jo. To jsou terénní boty, ve kterých jde ujít úplně cokoliv. Tak já je znám, já mám podobný. A máte, já nevyznal vaši velikost, tak tam máte lísteček, abyste si je mohl vyměnit. Tak to vám děkuju mockrát a tady je vaše knížka poslední. No tak vy od té doby, co jste tady nebyl, jste napsal asi 5 knížek, 6 knížek? Je to tak, takže nemůžu slíbit, že je poslední tahle, ale... No ale měli bychom vysvětlit, že vychodil jste pěšky, nevím, jak je to dneska. Je pořád. Pořád. Se mě to drží. Pěšky. A ta vaše první cesta, ta první byla do toho Santiaga? Je to tak. A já jsem se tam vydal v 18. No, počkejte, musíte říct teda kam, do Santiago de Compostela, že jo? Ano. A proč jste tam šel? Protože tam se takhle chodí. Tak. Tak já jsem se o tom dozvěděl, když mě bylo 15 let, a tak jsem studoval tu střední školu a teď jsem přemýšlel, až dokončím studium, že bych se rád vydal za nějakým dobrodružstvím a tohle mě přišlo fajn. A na té cestě do Santiaga potkat ty lidi z celého světa. Ale počkejte, musíme říct, tak oni to všichni neznají. To znám já, vy a tak. Do Santiago de Compostela, od kdy se tam chodí? Někdy od 10. století. Od 10. století, to je ve Španělsku, že jo? Kousek od Portugalska, ne? Pod Portugalskem. Že jo? Kolik je to kilometrů? To záleží, odkud vyrazíte. No tak z Prahy, dejme tomu. Já jinak si to každý přičte už pak. Nebo z Prahy je to asi 3000 kilometrů, ale problém toho chození v tom 10. století bylo, že jste se zase musel pěšky vrátit zpátky. Ano. No, takže to sešlo půl života, protože jste umřel ve 30, takže... No, oni na to měli takový trik, že se to často dělalo tak, že chodili do toho Santiaga umřít, aby si ušetřili tu cestu zpátky. Zpátky. To je ale rozumný. To bylo než se vláčet zpátky, tak tam pobej. Století jedna se no, strategii. Ale tak dobře, dneska se jde tam a zpátky se můžete vrátit, jak chcete teda? Jo, a zároveň můžete vyrazit, odkud chcete. Je to tak krásný zážitek, že já jsem se tam vlastně vydal po třetí, vydal jsem se tam sám a vydal jsem se tam proto, abych o tomhle napsal knížku. To je tahle ta? Je to tak. Jo. A to je pořádná knížka, tak... Ale ono je o to zajímavější, že jste tam šel po tolika letech, tak to můžete srovnat, ne? Jaký to bylo, když jste to šel poprvé? Jo. A to mi přijde jako ohrobující věc napsaní, že kromě toho, že to je nesmírně romantická činnost, tak si zakonzervujete ten svůj život v čase a můžete jako srovnávat, jak se proměňujete díky těm knížkám. A taky se proměňuje ten svět, ne? Ten svět se proměňuje, ale já bych řekl, že jsou lidi pořád stejní. No lidi asi jo, no, ale když jdete, tak jdete stejnou cestou. Já si nic nepamatuju, to je zase výhoda. Si nic nepamatujete? Mě to překvapilo, když jsem se vydal podruhé do toho Santiaga, já jsem nepoznal jediný místo. A tak jsem usoudil. Tak to máte podobný dar jako já. No. A já jsem usoudil, že si stačí jako oblíbit pár zemí. A jednou za 10 let si je člověk může projet všechny zase. No to a zase já... je to nový zážitek. Ano, takhle já můžu číst pár knížek pořád dokola, vždycky říkám, to je pozoruhodný. No. Ale tak to je taková výhoda, když si to člověk nepamatuje, že může žít na plno velmi skromných zdrojů. Já si to právě myslím, že to je ohromná nevýhoda mít dobrou paměť, tak no to já je, to nemám. No, a teďko ještě, když vy jdete takhle, tak mně to přijde trošku umorný, třeba 8 hodin jít. A teďko, kde se najíte? Sestavíte v restauraci nebo co? Nebo si něco děláte? To záleží, kde takhle putujete. A když jsem procházel třeba Nepál a Čínou pěšky, tak Nepál, tam... A vy jste šel Čínou pěšky? Šel jsem Čínou pěšky kus. To... Taky asi třeba 800 kilometrů jsem šel. Jste šel Čínu. A tam by mě to přišlo dost nebezpečný. To já nevím, to Čína je bezpečná. Taky jste tam byl nápadný, že jo? To jsem byl velmi, já vypadám... To asi koukali, ne? ...hodně jako cizinec.
hodně koukali. Oni třeba i šahali na mě lidi? Šahali, jo. Jako jestli jste živý. Vím, třeba přišlo zajímavý, že mám blondětý chlupy, to tam nikdo nemá. A jak, tak, jak se k tomu dostali? To jsem měl kraťasy, měl jsem tričko, jo, kraťasy, tak usmívali a říkali. A prohlíželi se to, jo? Já vím, že to zní divně, ale když jste mezi lidmi, se kterými se fakt nedomluvíte a prostě na čínském venkově se nedomluvíte ani slovo. To ani Číňani možná ne, no. Mě by do dneška zajímalo, co si jako zpětně, jak hodnotí to naše setkání a co si myslí o tom, jak jsem se tam zjevil. A vy jste tam přišel jako pěšky od někud? Já jsem šel mezi dvěma čínskými městy, Chengdu a Xi'an a prostě. A jak se na to přišel, že půjdete tuhle trasu? No, když chcete chodit daleko pěšky, někde, kde nejsou značené trasy, tak si to musíte naplánovat tak, aby ta hustota té civilizace nebyla příliš velká, abyste nešel jenom městem, ale zároveň, aby nebyla příliš malá. Jo? Projít pěšky Mongolskou už by byl problém. Ano. A tak jsem si naplánoval tu ideálně hustě zalidněnou část Číny a tak chytře jsem to vymyslel, že půjdu mezi dvěma městy, které spojuje jedna silnice. Tak jsem si říkal, tak půjdu furt po té silnici. Co a bude to? Měsíc a budu tam, to nemůže vůbec se nic selhat. Selhalo, já jsem zapomněl, že tam budou tunely. Tam byly tunely. To bylo nepříjemné. No ale, a tam jste taky takhle někde spal večer, jako u silnice nebo co? Jo. A ono, já vím, že to zní jako absurdně a nebezpečně, ale když si člověk o tom předem něco zjistí a poradí se lidma, který tu oblast znají, tak mu řeknou, co je v pohodě a co ne. A zrovna v Číně se mi docela často stávalo a je to moc krásný zážitek, že si mě lidi brali k sobě domů. Protože pro ně byla jako kuriozita. Takhle, brali si vás s tím, že jste s tím souhlasil, nebo proti vaší vůli? Normálně přišlo 8 lidí a naložili mě. Ale jestli se vás... mě domů. Ne, jestli se vás ptali, jestli tam chcete k ním. Spolupracovat. Jo. Ne, jako se mnou, kdyby pak šli třeba ke sporáku k nějaký velký plotně, tak bych znervozněl, jako. Posunky mi naznačili, ať jdu k ním. No. I když ono to je jako problém, protože já nevím, jestli jste si to někdy všimnul, a když děláte tohle, tak není poznat, jestli ukazujete běž pryč nebo pojď ke mně. Ono záleží jenom, jak začnete. Ono je to úplně jo, je tam gesto. Důležitý. Jo. Takže a oni vám takhle ukazovali, nebo pro vás přišli? Ale tak to muselo být unikátní navštívit ty čínský venkovany přímo u nich doma. Nescela vážně to bylo úžasné. Jak to tam vypadalo, prosím vás? Je to fakt nezapomenutelný zážitek a já jsem moc rád, že i dneska, a jako rok od roku bych řekl, že to je horší třeba tou dostupností jako těch technologií. Já jsem tady neměl internet v mobilu a jako mapa v čínštině vám moc nepomůže, takže jsem fakt šel podle kompasu. A zažíváte takovýto dobrodružství fakt jako za starých časů. No a teď najednou si vás vodí lidi domů a tam vždycky byl gauč teda. No počkejte, obraz a vy jste byl jako v chalupě venkovský nebo v domě nějaký? A mají domy normálně. Normálním domě, no, to byly pěkný, zděný, poctivý domy. A vždycky televize a vždycky večeře, to jsem měl rád, když byla večeře. To chápu. To bylo v provincii Sichuan, oni tam hrozně dobře vaří. Jo, Sichuan, to je dobrá provincie, no. Na jídlo. Jako fakt, ale kdyby jste... No to věřím, no. Jeďte tam. Já jsem nikdy... A takže oni vám dali jídlo? No. Večer? No a po večeři? Po večeři se pil. Obvykle, to mě překvapilo, já jsem to nevěděl. A vlastně v Číně, nebo aspoň v té provincii Sichuan na venkově, kde jsem byl, tak se strašně moc pije. A jak jste si mám mluvil, jste dělal nebo... No oni mluvili jako na mě. Já jsem oni vám jste dělal, vlastně hlavou. Ale Sichuan. Geneticky vy máte jako výhodu jako Evropan vůči těm Číňanům, že oni jako moc nevydrží při tom pití. Takže oni si dají dva panáky a ležejí na stole. A lehnou. A Číňani taky mají výhodu. Ono je hodně. A, takže opijete o majitele a on přijde soused ze střídačky. A... Jo. Že tam pořád chodí na chlas další a další. A je to... A já si v pití nějak nerybuju, ale zrovna tam to je taky krásný prostředek. To mě hrozně zajímá. Vy jste pili nějaký alkohol jejich nějaký. No a to bylo blbý, ono to bylo často z plastových kanistrů. A to nebylo zase tak dlouho po té metanolové kauze u nás. A to já jsem měl trošku strach, jako když vám to někdo přinese. A ho to přes kanistru? Naznačil, odkud to nese, jestli od pumpy, nebo to někde od někde. Ježiš, to jsem vůbec nevěděl a radši jsem to ani jako nedomýšlel. Jste pili naftu? Ne, on to jako chutnalo to všelijak. Nebyly to dobrý alkoholy. A já nevím, jestli jste to pálili doma. Já nevím, jako já do dneška nevím spoustu co věcí to bylo? O té cestě Čínou. A teď tam byl tatínek, maminka, děti, nebo... Všichni. A jak jste to, ono se blbý... A pak přišli ještě sousedi a fakt přišli lidi z vesnice. A tak kolik tam bylo vás takhle? Třeba desítky. Desítky? Jako já vím, že to zní absurdně, ale tak představte si... I děti?
I děti, no, tak se přišli podívat. Oni v Číně nemají jako takový koncept soukromí jako u nás. To bych zešílel. Ten obývák často dělí od okolního světa garážová vrata. Ano. Když se vytáhne garáž, řekne se, přišel cizinec, pojďte se podívat. Na jdou se všichni kouknout. A fakt takhle jíte a kouká na vás 30 lidí u toho, no. Ježišme, takže bych řekl, pojď se, máme tady takovýho s bílejma chloupkama. No. A dneska jsme ho chytli u pumpy tam. A mně to nešlo s těma hlukama, oni vždycky se, hrozně jim to přišlo legračně. No já bych trošku ztrácel jistotu, jestli mě pak pustí taky. Já ze své zkušenosti s tím, že jsem prošel pěšky takhle, já nevím, 15 zemí, 20, nevím, tak já jsem všude narazil jenom na lidi, kterých jsem absolutně neměl důvod se bát, zejména na venkově, protože když už se někde děje kriminalita, tak je to ve městech, protože kdybyste se chtěli živit okrádáním cizinců a žil jste na čínském venkově, tak asi umřete hlady. A nohy máte v pořádku pořád, jo? Já jsem nějaký problémy s kolenem. Jo. Ono není úplně zdravý, jak jsem hodně chodil po asfaltu. No, to jsem, no. A taky, když já jsem začínal chodit před 15 lety na ty dálkové treky, tak tehdy jako jich nebylo tolik vyznačených, že by šlo jako jít jinak než po asfaltu. Dneska už to jde. A tehdy jich tolik nebylo, a tak jsem chodil po asfaltu, to není úplně dobrý na to koleno, tak jsem začal mít nějaký problémy s kolenem. Tak jsem šel k ortopedovi a ten říkal, to je blbý, hele, to už prostě... To už nebudeš chodit jako s tím takhle a tak. A tak jsem změnil ortopeda a ten říkal, no hele, tak já bych ti doporučil běhat. Já jsem říkal, běhat? On říkal, jo, a nejlíp bosej. A bosej? Tak jsem říkal, tak já bych přece jenom rád aspoň měl nějaký boty, jak se to usmlouvá na nějaký... To, čemu se říká minimalistické boty, že to je prostě něco mezi jako bosým během a něco mezi botou. No. A začal jsem hodně běhat a prostě se mě to opravilo. No, naposilujete ty šlachy, všechno z toho osvalí a to koleno mě přestalo bolet. Opravdu, takže veselé chodím dodnes, no. To znamená, až mi řeknou třeba, že mám něco s ledvinama, tak začnu pít. Běhat bosej. To je takzvaně kontraléčba. Prostě jít proti tomu. Já vám dám čísla toho ortopeda, můžete... No tak já tohle zatím nepotřebuju, mně stačí to, co jste mi řekl, že bude bolet koleno, já mu dám tak zakouřit, že se z toho nepozbírá. A bos ještě ke všemu. Prostě jít proti tomu. Ale ono je úžasný, jako co všechno jde fakt tak vyřešit jako tím, že člověk dělá něco, co dělá rád. Já třeba na té cestě do Santiaga, když jsem se tam vydával teď znovu, což tedy bylo před 2 minuty, o tom píšu tu knížku, tak jsem potkal člověka, kterému bylo 74 let a tak jako za sebou tahnul nohu, jo? A co tahnul? Tak jako tahnul nohu za sebou. Nohu, že... Ne úplně tak doslova. No dobře, no tahnul nohu, no. Ale... A já jsem Američan tobě, já jsem říkal, Georgi, ty máš puchejř? A on říkal, ale ne, já jsem jenom před 2 měsícema byl na operaci kolene. A 2 měsíce po operaci kolene, kdy mu vyměňovali ten kloub, no. Tak... Jde tam. On říkal, tak říkali mi, že mám rehabilitovat, tak, tak, dělám tak jsem to. Tady a šel 900 kilometrů. A víte, jestli se George vrátil teda? Vrátil, jo. A letos tam šel znova. Zase? Zase. No a tohle je teda poslední knížka, ta teďko vyšla. Vyšla dneska. Ona vyšla. Je to neuvěřitelné, že to takhle vyšlo, a mě, já dneska ráno jsem ji dostal do ruky a vy jste druhý po mojí mamince, kdo ji má v ruce. No tak to se podívám, tak to děkuju. A maminka to chodí taky s tatínkem teda? Ty byli třikrát. A já tak cestuju s rodičema hodně. Jo, vy jdete spolu? No, nechodíme za stolik. A šli jsme, mně se tak líbilo v tom Nepálu, že jsem pak se o tom bavil s rodičema a říká se, tak pojďte taky. Vy jste vzal ty rodiče do Nepálu tam? Jo. Do hor, jo? No, tehdy jim bylo 60. A, no to je ideální doba na to tam vyrazit, no. Pěšky. Říkal jsem si, je čas dědit, že jo. Jo. To jste nemovitosti už nedostali. To jste mohl být podezřelý, už vidím ty sousedy, on nevleče do Nepálu. Ty se nevrátěj, no. No a obešli jsme spolu Annapurnu, to je takový okruh, který není náročný, prostě je to jenom vysoko, že se jde do těch 5,5 tisíc. Bylo to krásný, protože mně se moc líbí, že to cestování zbližuje lidi v nových situacích pravdu. A prostě zažít tohle s rodičema je krásná věc. A jak dlouho to trvalo, tohleto s rodičema? To zblížení? Ne, ta cesta. Měsíc jsme tam byli. Měsíc? Já vždycky se snažím, když už někam letím tím letadlem, no. Tak tam pak strávit delší čas. Delší čas, no to chápu. Já hrozný strach z toho lítání totiž. Jo,
Já nechápu lidi, kteří nemají strach z lítání. Jo. Vy nasednete do věci, která vypadá jako autobus, jenom je zastaralejší. Nemá to ani ty obrazovky prostě, nemá to nic. A ta věc nějakým způsobem jako vzletí do vzduchu, pod váma je 10 kilometrů. Jak můžu nemít strach? Mně to přijde úplně děsivý. No ne, tak to ne, ale mě nejvíc vadí takový, že začne mít jiný zvuk třeba. To letí dobrý, teda to je hui, a na, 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 hui, a na, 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 hui, a na, na, a si říká, ty volám se něco povolilo, hui, na, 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 hui, na, na. Tak to je jako, anebo když to rychle změní zvuk, tak se vždycky leknu, že toto, ale je, jako je, máte v jednom pravdu, ono to skoro není k pochopení. No. Jako letadlo jako takový. Sice to všechno chápu a přečet jsem si to, akce, reakce a rychlost a vzlet a já nevím co všechno a vztlak, ale stejně to člověk nechápe. Máte pravdu, že když už se někam letí, má tam člověk být dlouho, bude jinak někdy díl v letadlech, než tam kam letěl, že jo? A chcete ukázat, jak to funguje? Mě to teď nedávno někdo vysvětlil. Co? Tady, no to, že vzlítne vůbec to letadlo. A vy to jako ukazujete? Já vám to dokážu předvést. Tak ukažte. To je takhle. Jedete, zrychlujete, zázrak. Ale to máte docela pravdu. No tak někdy bychom se mohli proletět spolu. Ladislav Zimura! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.